odložte na stranu parkovací kužel. Zaparkujte na místo MR Parking s nabíječkou. Pro nabíjení použijte terminál. Na terminálu vyberte konektor vašeho parkovacího místa a klikněte na nabíjet. Vyberte hodnotu, za kterou chcete nabíjet a potvrďte platbu. Zapojte konektor do vašeho vozidla. Naskenováním kódu na terminálu můžete sledovat proces nabíjení. Nabíjení můžete zastavit z telefonu nebo na terminálu. Pro výhodnější cenu nabíjení se registrujte v aplikaci Smart Fuel. Aplikaci si stáhnete naskenováním QR kódu na wallboxu. Po ukončení nabíjení vraťte konektor na stojan a kužel položte zpět na parkovací místo.